zkušený kaskadér, dokoukáš, co táta všechno dovede, co? Má před sebou novou výzvu. Volali z produkce od Amerikánů, chtějí točit to minový pole. Ale těžké rány osudu, kde je Kubík? Ty jsi ho zabila! Si žádají víc než jen odvahu. Pepře! Nedělej to! Cesta peklem. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.